A potom nahradil ja. toho Ronalda, kámo. Už, kámo, jsem dostěhal v Bayerně, v, už jsem v Bayerně všetko, jdeme hrať Yes, ale kámo, teď si vem, jak by se cítil Levandovsky, ty vole. Prostě jednonohý kreténi. Co <laughs> jim naložili. <laughs> Takže potenciálně i tohle, ale nominace vysoce pozitivní, potom my jsme i nečekali, že tolik správných hráčů pojede. Ma Maxička píše, že vo FIFA má peťku Bigfoot. <laughs> tak to no, je tam, tam mají Messi má ty vole 50. Že to bych chtěl, to možná dostat i v One Season Wonder prostě nějaký. Jo, já si fakt myslím, že jo, jakože i ten minulý půl rok měl skvělej a nedivil bych se, kdyby, hra, kdyby dostal spíš šanci on než Fred, protože Fred letos ani moc nehraje, že jo. A dává strana. No to je trápenka, jako no. Zajímavý. Tak potom to pojme asi tvoje přijatelke. Yes, tak jako jestli faní si ty taky to řekneme, si najdu její Instagram. <laughs> Aha, já jí to jdu napsat, že jo. Já posilám no, screeny. Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Je tady nový díl Rozkecána, klasické vás zdraví, úderná dvojka, velká práža. Ahoj. Čauko. A dneska máme zase klasicky rozkecáno, jako každý týden, ale s pár novinkama pro lidi na Hero Hero. Celý to jedeme live na Discordu. Takže lidi, co jsou na Hero, tak nás teďka vlastně můžou poslouchat na Discordu, plus my máme oba dva s velkem otevřený telefony, nebo nevím, jestli to má. ano prostě já to mám na telefonu, kde máme i chat, live chat, kde lidi budou, lidi jakoby s Hero můžou na Discordu vlastně reagovat na to, co my budeme říkat a nějakým způsobem na ten chat budeme reagovat i my a třeba i diskutovat o nějakých tématech. Velko, já bych na začátek jenom řekl, jaký máme vlastně témata na Hero. Takže na Hero se pozrieme na hráča, neprezadím akého, ale jeho největší sen je vyhrať Ligu Majestov z Real Madrid a povím vám, že tento hráč pálí poriadné bomby. se talent momentálně, který hraje v Evropě. Jo, jo, hraje v Evropě a je to fakt obrovské meno, v obrovské formě. Liverpool je na predaj tam mám dost takovou zaujímavú tému, kterou by som chcel rozobrat, nejen to, že kdo ich koupí, alebo že čo to znamená, ale že nějaký iný pohled na to. Okay. Potom se pozrieme na prezidenta La Ligi. máme nějaké rýchle informácie, Adam Hložek s gólom, čiže pozrieme sa na to. No a pozrieme sa tiež na brazilskou nomináciu, zhodnotíme si ju, plus samozřejmě otázky z Hero Hero a z live chatu. Takže yes. to je vlastně hero verzia. No yes, a... takže, takže já bych chtěl i poděkovat všem lidem, kteří jsou na Hero Hero, který zároveň to i poslouchají teďka live na Discordu, takže vás všechny zdravíme a budem rádi, když se taky připojíte na herohero.co lomeno fotbal netradičně a zároveň vlastně to můžete no Ne takhle live, ale celý podcasty můžete poslouchat i ve formě MP3 nebo audio podcastu na Apple Podcast a Google Podcast. Takže Apple Podcast pro iPhony, Google Podcast pro Androidy. Takže když pojedete v autě nebo něco podobného, tak můžete to poslouchat takhle. No a velko, pojď, pojď asi na ty témata, který budeme rozebírat na, na, v YouTube části. Jo, idem, ja som si len musel nastaviť letadlový režim, ale už som späť. Uh, yes. V YouTube verzii budeme rozoberať los Ligy majstrov, to je taká nosná hlavná téma. Samozrejme los Európskej ligy, los konferenčnej ligy, to si asi len tak nejako preletíme a neviem, či tam máme nejakých českých alebo slovenských zástupcov, asi v tom v tom prvom, prvom kole nie, Slovenia až v tom ďalšom. Pozrieme se na Liverpool, ktorý porazil Tottenham, Chelsea, Arsenal, United a to je vlastně dneska všetko. Dnešný podcast bude trošku kratší, či už na YouTube alebo na Hero, pretože oba sme extrémne chorí. Neviem, či to počujete, ale když to nepočujete, tak ja idem cez strašnú bolest hrdla. Takže dnešný podcast mm -hmm. vám chceme trošku osvrdlniť. Bude trošku kratší ako obvykle. Nebude to tak vždycky. Aj Hero verzia bude trošku kratšia. A další věc, My nahráme ešte podcast o PSG. A už sme ho asi třikrát odložili. A už ho nechceme odkladať čtvrtýkrát, ale Kdybychom ho neodložili tolko krát, tak ani ho nenahráváme dneska, lebo já ja jsem fakt úplně, pozrite, na čajíkoch, no hmm. prostě. Mám taky tady zásoby čajíku, takže... Jo, takže chceme se vám trošku... Já týden, no. Jo, právě, jsem to tiež těž dneska mám úplně odpálilo, plus jsem ještě učil, takže jsem vyrozprávaný až, až, takže hmm. velké sorry, no ale pojďme už teda na tu Ligu majstrov. Yes. A... Hele, posílal si jenom, prosím tě, ten, upra ten, upravený soubor už? neposílal, pošlem ti ho, ale takhle můžem prečítat teda, uh, aký máme zápasové, teda ty dvojičky, keď si myslím, že asi každý fanoušek fotbalu ich má už dokonale teda zmapované, čiže tam asi největší zápas teda bude zápas PSG versus Bayern, na který se my osobně velmi těšíme, protože Brutálně. Štěpa Štěpán a kluci z Bayernu nám už asi 4 dní vypisují, že oni chcú iba PSG, já si z nich robím srandu, že jsou prostě kreténi, protože jako mm -hmm. normální člověk chce PSG vylosovat, oni si ho velmi želali a to se jim nějak vyplnilo takže mega se těším na tento zápas skrz já, Štěpána já, já taky a zároveň už jsem psal Mirovi že na ten zápas pojedu takže jsem mu psal, že bych tam mega chtěl jet a slíbil mi, že že jeden místek mi, mi schová, takže na, na tu odvetu vlastně v Mnichově, tak mm -hmm. bych měl být live, pokud to vyjde, ale nikdy to není 100%, záleží, jestli dokážou sehnat lístky. Jasné, jasné. A bude velký zájem asi. Bude obrovský zájem, ale jedou tam jako jenom členové členové vlastně fanklubu a mě to slíbil, protože já jsem musel hned po tom losu tak mi to slíbil skrz to, že prostě nahráváme podcasty a tak dále, že jo, takže... Jo, tak my spolu spolupracujeme, dá se no, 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 ale jinak tam budou jenom členové a je tam nějaký pořadník, prej, že tam ani nebudou všichni členové jakoby fanklubu, ale nějaký pořadník, hmm. no. Jo. Takže já se na to mega těším, já se hrozně těším na ten zápas. A Takže můžeme ještě tak trošku napromovat Red Dogs fanklub a kvandíte Bayernu, určitě yes. tam chodte a myslím si, že máte, povedal by som, velmi velké výhody, co se týká vstupeniek, cien, Vytvářejte nějakou komunitu, takže na Instagramu alebo na Facebooku Red Dogs, dajte si do vyhledávača a určitě získáte nějaké výhody. No a, hlapé, a hele, že sto, Bayern... stop, stop, ja jenom k tomu ještě dodám. Hele, byl jsem na Barcelone, Barcelona, Bayern za 2400. Já ja si myslím, že to mluví za vše. Asi tak. <laughs> takže tak. Ale český korun, samozřejmě. Český korun. český korun, Český, český, český korun. <laughs> A je to jenom jakoby pro fanoušky Bayernu, Pokud prostě jako se zjistí, že faníte někomu jinému, tak pojedete maximálně jednou, pak už tam nepojedete. Takže je, to pro fanoušky Bayernu s tím, že já samozřejmě nejsem fanoušek Bayernu, ale tak nepojedu na zápas United Bayern, kde budu faní United. Ale na ty zápasy, kde jsem měl, ať už to byla Barsa, nebo to teďka bude Paříž, tak reálně budu fanit Bayernu. Mám dresaného, takže potěším, že to Sané rozhodne, ty vole. takže tak. Takže tak. Já během týdne na tyto zápasy aspoň tento rok nemůžem dávat, další rok to bude uh, jednodušší, ale tento, no, jako, tento jako Já taky nemůžu, ale říkal jsem, fuck it. Paříž, Paříž Bayern prostě musím vidět. Takže si zruším úterý, středu a seru na to a pojedu prostě. Jo, já, já, já si nemůžem ani nechci, takže já tuto Ligu mm. majestrovou tento rok zřejmě skipujem zřejmě, ale já půjdu na PS, že na Ligu určitě nějaký zápas mm. z Marsej myslím, že jim vychází domácí. Takže já ja na PSG určitě pojedem Messi, Neymar. No ale pojďme zpět na tu ligu mistrů. PSG, Bayern, Mnichov. Mimochodem na hero budeme typovat tyto zápasy a postupujících. Samozřejmě aj tuto nějako rozoberíme. Zápas, na který se extrémně těšíme, PSG, prostě ta ofenzíva, jde bomby, ale zase, když se na tu defenzivu PSG, tak teda hmm. nic moc. No hlavně, když ten zápas s Juventusem byl fakt hrozný. To byla tragédie úplná. Jsme to i streamovali na hero, že jo? Mm -hmm. a ten zápas byl šílený, my jsme se prakticky na, ten, na tom zápase nebavili Však my jsme se tam řešili všechno okolo jenom, jenom ne ten zápas, protože byla totální nuda, nic se tam nedělo a já jsem čekal, že Paříž Juventus totálně přijede, ale jako Juventus, který se fakt trápí a fakt jsou v hovnech, tak byli vyrovnaným soupeřem pro Paříž, což je podle mě velký vykřičník, hodně velký vykřičník a tak nějak mě to přijde, jak kdyby Paříž fungovala jenom, když hraje na tři stopery. Mm -hmm. ne, neříkám, že to bude ten klíč, kterým dokážu porazit Bayern, ale zatím, co jsem viděl Paříž, tak mně to přišlo, že prostě fungují jenom, když hrajou na tři stopery, že mají obrovský problémy s těma čtyřma obráncema. Mm -hmm. Protože oni, OK, oni mají o záležníka víc, ale to je úplně k ničemu, protože ten záležník tam stejně motá, vždycky je úplně ztracený. A takhle aspoň můžou využívat ty ofenzivní krajní beky, ať už Hakimiho nebo Nuna, který jsou směrem dopředu výborný. A dokážou roztáhnout tu šířku hřiště fakt hodně. Takže, takže já osobně bych bejt Paříží volil určitě tu formaci na tři stopery. No. Já jen doplním, že jako náhle, já jsem takovou čítal analýzu, a jsem o tom robil video, že jako náhle je to ale na troch stoperů. Tak jednoducho je brutálně velký je brutálně velmi velká záťaž kladená právě na dvojicu, dajme tomu Verati mm -hmm. protože tí hráči musí obhospodáriť extrémně velkou plochu. Fakt, akože obrovskou plochu. A když máš v nějakého šikovného útočníka alebo prostě hráš na desiatku, tak je to ještě o to náročnější, že ty musíš vyplňat vlastně vlastně ty medzery mezi tou zálohou, protože ten sa tam může někde pohybovat právě medzi mezi tou dvojicou a dokáže zakombinovat skvele. Další vec, když keď to, keď to prehustíš, ten stred, mm -hmm. že prostě budeš dát velmi úzko, tak potom, ak máš šikovných krajných bekov, čo samozřejmě asi nebude powered, ale třeba tam je, že má zdruháj, je tam Alphonse mm -hmm. Davis, kteří to vedia rozťáhnout, tak zase oni vedia hrozit z nějakých centrov. Určitě, hey, je, vedia... je to samozřejmě, že to je nebezpečný, no, ale... Je to velmi nebezpečné, hmm. za mě ideální scénar je taký, že prostě jeden z tej trojice... Jednoducho brání. A vím, že teraz byl zápas, kedy nehral jeden z tej dvojice, hral tam, tam Soler a i tak jim to moc nešlo, ale jednoducho bude se muset někdo obětovat, protože já ja očekávám, že Bayern bude lepší na lopte. a že PSG bude hrozit právě z tých breaků a presně tak, ako ich porazili pred nějakými x rokmi na ty breaky Mbappé, takže aj teraz půjde šanca iba na breaky. Mm. Já ja si to mm. osobně myslím. Jo, jo, dávalo by to smysl. Dávalo by to smysl i za mě a bude to mít určitě jako Paříž těžký. Ten, ten, Bayern je fakt dobrý. Na druhou stranu, když budou hrát na protiútoky a minimálně jeden z té trojice se bude vracet, což ale jak moc je to reálný, že se někdo z nich bude vracet, víš, jakože... Já si myslím, že je to reálné z toho důvodu, že ty hráči jsou strašně nahypovaní na Ligu majstrov. Že oni možná mm -hmm. mají v prdeli celou Ligu one, ale že na, mm. na ten velký zápas kámo, víš, jakože viděli jsme mm. Neymara bránit, Mbappého jsme už viděli bránit, víš, a to jsme také. už viděli. No jako Mbappé z nich brání určitě nejlíp, nebo spíš se nejvíc vracel v minulosti aspoň takhle. V minulosti, ale já ja si osobně myslím, že, uh, že by se ty hráči mohli nějako presvedčit, že prostě hmm. fakt je to velký Čak, oni opět, jak prehrají s Bayernem, oni hmm. opět vypadnou v 8. finále a hmm. já ja vím, že mají silného supera. Hmm. Ale prostě kámo, dva roky po se vypadnou v 8. finále Ligi Majstrov, to už je jako hmm. na... chápeš, že schytají další bědu. A já vím, že, tak... že opět mají těžkého súpera, ale prostě víš, jak si na nich média zgusnul. No a je, je to jejich problém, že šli z druhého místa, že jo? To je další věc, protože no, protože nedokážou nás porazit Benfiku. No jasně. Hej. Tam potom, že Benfica ujebalo dekel, že dali šestku uh, tomu izraelskému týmu, OK, to asi těžně čekali, ale, ale. To je úplně jedno, kamu Je to prostě, máš problém. Máš zvládnout svoje zápasy. se špaříš, co by tě měla zajímat, jak hraje Benfica? Proč by se směl ohlížet na to, jak hraje Benfica? Ty prostě máš zvládnout svoje zápasy a vůbec by se neřešilo, jestli tady Benfica dává šestku někomu nebo ne. A kdyby si vyhrál svoje zápasy, jak tě to vůbec nemusí zajímat, že jo? No, jasné, samozřejmě si souhlasím. Takže budou má čo robiť, chlapci a bude na nich obrovský tlak a já ja si to ani představit, že keď oni vypadnou v 8. finále, čo to sa bude tam dělat. Ale mm. uh, pohled z druhé strany. Mm -hmm. Víš, ako jsem hovoril o tej kritike na Nagelsmana. Kámo, ja. keď Bayern vypadne v 8. finále. Já ja vím, že to bude opět z PSG, ale mm. kámo, fanúšikovia Bayernu. Jako ta kritika bude s obou dvou stran? to, tak no, bude. prostě jako je. Bude. A bude velmi velká. Jo, bude, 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 určitě bude velká, to, je jasný, ale nemyslím si, že by to znamenalo odvolání na Gelsmana. Uvidíme, co v na tohle. No, jasně, uvidíme. Mě narážem, ale víš, jak náhodou vyletí v lige, alebo bude ně, nedobrý v lige, plus za toho vypadnutí v lige majstrov, jakože dobrý těm na něho vrhat nebude. Jo, a to souhlasen. nevím, že ho odvolají alebo něco, ale hmm. chápeš. Jo, jo, s to souhlasím. Jako určitě to mu to nepomůže. To je jistý. Z by uh, těch dalších zápasů, abychom se pohli a nenatěhovali to ďalej, Interporto, to je zápas, který nás asi nějakou extra nebude zaujímať, ale možno fajn pro Inter, že zarobí trošku peněžky, jak by to Porto postupili, protože Porto je hratelný super. Určitě, pro, pro Inter super zpráva. Jako jasně, Porto je může porazit, je to nebezpečný soupeř, ale pokud se bavíme o nějaký vyřezovací části Ligi Mistru, tak Porto je určitě jeden z těch týmů, kterých chceš dostat. Presně tak a Inter potom v té pokročilé fáze, ak by šli takovou taktikou Joseho Murina, že zavřeme to, hráme na nějaké protiútoky, mohlo by jim to stačit, i v tom čtvrťfinále. Já nerávím, že postupí a dělej, ale už můžu potrapit i velkého supera. Hrozně záleží, koho dostanou. Tak I ale vidíme, ne... Barcelona po potrápili. no. Jako to souhlasím, ale záleží, záleží koho dostanou. No, jako... Samozřejmě, samozřejmě. Jestli tam na ně naběhne někdo, někdo úplně fakt ve formě, bez zranění, Já si myslím, že Inter nemá šanci. Jo, uvidíme, jaké formy bude samozřejmě Inter. Uh, Brugy, Benfica, ale, ale če... to je asi... Pojď, pojď, pojď. Po, vidím otázky na Discorde a dobereme tu teda tú osmičku a potom se na ní vrníme. Okay. Uh, Brugy, Benfica, to je pro nás asi nejméně zaujímavý zápas, ale takže no Benfica si to prostě vybojovala cestu Paríž, tak no, tam se čekalo, že to bude skôr Paríž na prvom městě, Paríž, Brugy a je Benfica, Bayern, no. Jo, je to ale Penfegabrug je šílená tragédie, to vůbec nikoho nezajímá, že jo? No záleží to, nikoho nebude, ale ty týmy prostě... Ale je fakt dobré v té skupině, to třeba povedať. Jo, to, to jo, to jo. Ale samozřejmě ta druhá stránka věcí komerčná. Dortmund to je to Chelsea, tragédia. to bude zápas, podle mě v tom rozhodně aktuálna forma, tam si netrůfám typovat. Hmm. Teda bych si na Chelsea veru nevsadil. No já teďka taky ne, ale myslím si, že se to taky zlepší. Když tak přijde před <laughs> Di <Mateo. laughs> Frankfurt Neapol Neapol v brutálnej formě prvé místo, tam se asi počíta s jasným postupom mm -hmm. A Neapol může být takým černým koněm mají dobré, můj dobrý tým v 8 finále cez který se dá postupit mm. A potom v čtvrtfinále, no uvidíme, v, formy jaké formě budu pokračovat, samozřejmě do februára daleko. Uvidíme, že si... to, která... to je furt, Neapol, víš, která... Přesně, to je furt Neapol, kterou... Ne, ne. a tak ten Neapol chcem. Hej, jo, ale zase na to druhé je spíš straně, kámo... chceš, aby byli úspěšní, než jim věříš reálně. Jo, přesně tak, přesně tak. Ale to věk, když budu kámo pokračovat v takové formě, jak, jakou mají, tak velmi... Vždycky si pověš, OK, je to iba ta Neapol, ale zase to bude ta Neapol, která vlastně ještě neprehrala v lize. Já vím, já tam, ale vím si kolikrát to bylo za Sarého, kamu, kdy tam vole vyhrával Ligo, vždycky to doebali pak. Jo, ale teda že dominují řádným způsobem. Akolže aktuálně nápol by jsem si nechcel, aktuálně by som nápol nechcel. Jo, ale zase na druhou stranu víš, byla teďka tady odveta, nebo odveta. Zápas s Liverpoolem ve skupině Liverpool vyhrál 2-0. Neříkám, že to byl nějaký dominantní zápas. Byl to za mě asi No, nebyl, Neapol hrál velmi dobře, by jsem povedala. Jo, jo, hráli dobře, ale zápas nevyhráli, prohráli prohrál 2,0. A byl to za mě to asi spíš fakt. jako remízový zápas, ale a víš, a je to Liverpool, který prostě není ve formě. který musí Ale vonku jim dali nevíc. čtvorku, víš. Jo, jo, to je jako, Vím, vím, vím. Takže, vím, vím, no. takže tak. Uh, Lipsko City, uh, to je zápas, který neurazí, nepoteší, prostě taký osamfinálový, povím to. Hmm. Uh, Ta ofenzivna štvorice ale může potrápit samozřejmě, ale očekáváme jasnou výhru City. Hmm. AC Spurs, to je zápas, od kterého nevím, čo mám očekávat, přiznám se. Ale to bude vredná, sa, bude, bude, právě fajn sledovat, jako si jedno z nejlepších musí Taliansko a být vlastně šampion, terajší stále. Poradí mm -hmm. s týmom, kterého, keby vám urobiť nějakou úroveň těch týmov, povím, že na rovnaké úrovni jsou ty týmy. S tím, že to ten má trošku lepší individuality. Mm, jak kde, no. Jako v ofenzíve, jo. Na druhou no. stranu, když se podíváš prostě právě wingback Tottenhamu v píči, stopeři, taky o tom nejsem úplně přesvědčený. Jako ten Tottenham tam má spoustu problémů, tam za mě to spíš jako zachraňuje konte. Jo, ale jsem velmi zelený ten zápas. Jakože, jo, taky, taky. Myslím si, že dobrý los pro oboch a fakt jsem zvědavý, jako si tyto můstvo tak jakože poradí, protože AC no. Tottenham, já jich tak rátem, že přibližně na rovnaké úrovni. Souhlasno. Takže těším se, no a Liverpool Real, tak to je chuťouka. Tak na to se hrozně těším, no. Jako je pravda, že více těším na zápas uh, paříž Bayern, ale to je asi kvůli tomu, že prostě Bayern je blízko, kluk, kluky známe, máme rádi a, a záleží na ten jo, zápas, je ten prdel, prostě pojedem. V té skupině vlastně je to asi jediná skupina, kde jsme aktivní, když nepočítám tu naši premiérní skupinu. Jo. Tak je to skupina o Bayernu, já tam sice moc nepíšu, ale čtu si všechno. Takže já tam vždycky reaguji <laughs> s a jenom. Ale takže ten Bayern je, taková prostě po United, když United už mistrů už pár let nebyli, tak aspoň fandíme jiným červeným. A tím nemyslím Liverpool. Já ja jsem povedal, že budem fandit PSG v tom dvojzápase, když jich vytáhnu a vytáhli jedna. Lebo, Spoj. lebo ma nasrali. Lebo Kdo? oni všichni tam prostě podceňují PSG, tak jsem se vagil so Štěpánom, že normálně písali o tom PSG, jako by byli úplně jako, že nekopovia. Mm -hmm tak som povedal, že normálně, keď ich dostanú, že budem faniť PSG, že by im trochu spadol hrebienok, lebo hrozně sú namyslení, hej. Štepán píši, jak prejdu prostě Paríž, namyslená Paríž, Bape a takéto blbosti. Tak uh -huh. jsem povedal, že prajem im, aby vypadli. Uh -huh. <laughs> ale som nečakal, ale som nečakal, že ich vytiahnu, vieš. Jo, jo, jo. jo. <laughs> jo, jo, jo. <laughs> Teraz to bude ťažké, vieš, ty vole, ale... Ty vole, nevím, to ja jako jednoznačně Bayern, ako old, way, tady jako, jestli si Bayern nebo Paríž, tak to je pro mňa jasný. Ponět... Ale milo ty... si fanil Paríži, pamätám si. No, to je vlastně nějaký, ale ty vole, víš co, víš, kdo byl v Paříži? Kdo? No, čupo, vole. Vážně? Ale ten druhý krát, když byl čupo tam, tak si fandil pej, tak. že ne? Nejmarový, se že ano. Jo, je to možný, jak to byl Neymar ještě karnevalovej. Ale jakoby já mám Paříž taky rád, ale hele, možná to hodně změnilo to, že jsem byl letos na tom Bayernu. Protože... Je to možný? Jako je to fakt, mo... já jsem si to brutálně užil. Takže je dost, je dost možný, že vlastně to změnilo tenhle, Tenhle zápas, já jsem byl vlastně bayern barça letos a byl to masakr, ty vole. Takže je možný, že to změnilo jako to, protože vlastně kdyby Paříž nehrála s Bayernem, tak já bych jim asi proti komukoli jako přál Paříži. Mm -hmm. Proti komukoli jinému asi než, než Bayern, tak bych asi Paříži přál, no. Samozřejmě neberu ty favority, ty outsidery jako Brugy Benfica a tak, tak těm automaticky fandíš, že jo ale pokud se bavíme o těch velkých týmech, tak bych asi Paříž je takovej letos v Lize mistrů můj druhý nejvíc oblíbený, no. Nebo kterým bych to nejvíc přál. Chápem. Takže ta... no, I tak. No, ho, hodně, hodně kvůli Mbappému, no. Protože zasloužil by si to klučík. Jo, športový ředitel, konečně to nějakou velkou trofej. No, asi první sportovní úspěšný ředitel. Je to pravda, no. Tak uvidíme, jak to dopadne. Liverpool-Real, tiež velký zápas, vlastně od veta, Dá sa povedať z ročného finále, to sa nezdá. Mm -hmm. Samozřejmě ta forma pri Lose je ďaleko jiná, ale to se môže vlastně do februára změnit, takže Liverpool může být ďaleko lepší tým. No jasně. A budou i. A budou i. Takže, takže, tak. takže tak. Evropská liga? Jo, Evropská liga... Uh... Barça United, Juventus Nantes, Sporting Mityland, Shakhtar René, Ajax Union, Leverkusen Monaco, Sevilla Eidhofen na Salzburg a Heisrin. To je vlastně ta vetva druhých týmů v skupině plus týmy, které vypadly v Ligě majstrov. Jo, já bych tady do <coughs> žádných jako velkých úplně rozborů nechodil, tam hlavně ten zápas united Barça. Jeheje, yeah, to bude jazda. To bude jízda a potom je pro mě jako samozřejmě atraktivní mourek, že jo, takže Mourek proti klukům ze Salzburku. To je pro mě jako druhý šláger takovej. Jinak v ty další zápasy koukat asi nebudu. Nebo takhle ono to všechno bude hrát stejně najednou, takže asi neuvidím ani Mourinha, pokud to nebude. Tak možno jeden zápas, některé zápasy budu ráno, nie? No právě. No jedno v 7, jedno v 9, takže kdyby bylo by to fajn, kdybych si mohl podívat i na Mourka, i na, i na United, no. Ale jinak jsem že mm. priorita budou United, no. Ale Barca-United to je extrémní zápas, kámo. To bude, to bude obrovský jako zápas, no. To je jako... A to je Evropská liga, ale kámo, to, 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 hmm. to budou bomby, hej, to budou bomby, jo, hej. Jo, to, to tohle je zápas o, o, fakt o hodně, jako, takže... A to, na jedné to... straně povím to takto, že když se vypadne z poradu United, jakože budeme s tím OK, z toho důvodu, že se vlastně vypadlo v prvom možném termíně. Mm -hmm. <laughs> kápeš, jakože lebo keď vypadneš v semifinále, tak si pověš ty vole, tak hráme tam jako retardi hej a nakonec nevyhráme ale keď vypadneš kokos keď vypadneš kokos v 32 finále či čo to za ja ani nevím nejakom predkole, tak si pověš, že ok zároveň si s Barcelonou, nemáme na nich vypadli jsme, pojďme na ligu aspoň já tak ešte budem brát je to tak, ještě jsme nedostali a Vilu. to je pravda <laughs> tak čo je Barca? ne, asi Kokos, kámo, ale víš, to bude extrém. To bude extrém, protože No. Ak porazíme, budeme si robit prdol z Barsi, že jsme ich prostě porazili. No. <laughs> že prostě kreténi z United porazili Barsu, že čo vy mm -hmm. chcete. Kámo, ale keď Barsa porazí nás, tak ja dostanem takú bietu, že až kokos. <laughs> jo, jo, jo. Ale tak já jsem právě psal, abych chtěl dát i nějaký společný koukání. Já si myslím, že Sakok přijde asi určitě ke mně. <koh> a zkusím přesvědčit i Honzu, aby došel, aby koukal, že bychom koukali takhle a zapneme nějakou kameru a jeli bychom normálně stream, že víš, že tebe bychom měli jako na tom, na Discordu, volali bychom s tebou a my bychom byli tady u mě. Jo? By mohla být prdel, no, tak jakože, jako 100% ten zápas budeme streamovat na, na Discordu. Určitě ano, že to je velká věc je to tak, ale, ale rád bych i takhle s klukama, aby došli ke mně, podíváme se tady na televizi, aspoň nebudu koukat na těch svých uh, 10 deseticentimetrových televizí a podívej se tady na pořádný jo a povím to takto, že jak vypadneme, budem trošku zklamaný, že by si si nemysleli, protože nechceš vypadnout z Barcelonou prostě že budem ten zápas budem ten zápas reálně prežívat, že prostě nebude to také, jak když jsme hráli proti, já nevím, Sosieradu Teraz, že o mě jistá mi to bylo úplně ukradnuté. Mm -hmm. hej, že toto budem fakt jakože prežívat, lebo to je prostě velký zápas, hoci v Evropské ligi, ale kokozle, nechceš je. vypadnout z s chceš porazit. Tak ty si nemůžeš vůbec dovolit, aby jsme prohráli s Barcelonou. Kámo, Takže, vůbec. V mnohem horší situaci než já, mě maximálně řeknou, ať si zkrátím dovolenou. Ale to je jinak pravda. já jsem v pohodě. Ale já, ty vole, já budem úplně vyvesený na všetkých stránkách Barcelony. <laughs> kokozle, počkej, jak prý na ten stream v drese Barcelony, budu bud <laughs> já mám tady taky Messiho ještě dress, že jo, někde. Ústává. no, pozor, pozor na to, kámo. Jo. Jak si koupím Ale prostě hele, dres. já upřímně nejvíc prožívám zápasy, který, uh, kde se jakoby s někým bavíme a nahráváme podcasty. Takže víš, že třeba Barsa, vím, že když prostě Sako a Honza uh, jako tady budou, tak vím, že to budu prožívat jak svině. No já nebo se jim víc měl, to si. Jo, jo, jo. <laughs> jako jediný, s kým neprožívám zápasy, jak jsou ze City. <laughs> s těma zápasy moc neprožívám a vlastně ani s Liverpoolem, že jo, to, to je úplně zbytečný s nima prožívat zápasy, ale, ale jinak... Tak Liverpool takové... porážáme, víš, tak to už tak si zvyknutý. Jo, to je klasika, jestli vždycky vyklepne mi v jejich éře, že jo, takže... <laughs> to je jako... Liverpool je easy, že jo, ale... No, ale tak... Asi, asi tohle je v podě, abych tam asi nechodil do těch výzápasů zápasů Evropské ligy, upřímně jako, víš, že já vlastně. jako, vole, Sporting my tyhle nikoho nezajímají. Souhlasím. Můžete se podívat na ty otázky, které máme na Discordě? Yes. Víte o tom, že zápas paříž bayern se hrá na Valentína? Ty vole, tak to je dokonalý, kámo. A ten odvetný, nebo ten první? Asi ten první, co? Ten první, určitě. Tak to je zase ty vole marketing, že, že Valentín v Paříži, že jo? To je úplně jasný, že tohle není náhoda, kámo, ani to není náhoda. To už bylo tehdy s tím Reálem, že jo? Taky to bylo. Uh, taky to bylo na na Valentínach. Mm -hmm. mm -hmm. Tam byla nějaká otázka s tím BAPem. Jejte, jo, tady Pokud je to, p že Máš to? OK, pojď. Jo. Pokud Paříž vypadne opět v osmi finále. myslíte si, že se zvyšuje pravděpodobnost letního odchodu BAPého? Ty vole, možná bych řekl, že i jo, nebo tak, jako podle toho, co říkal Fabricio, tak já docela věřím, že, že BAPé v letě odejde. A samozřejmě budu si žít pořád tajně svůj sen, že United skončí v top 4 a Mbappé přijde. <laughs> to, je, to je můj cíl, Mbappé 2023 United. A Ale jo, ale abych ti odpověděl zden do na tu tvoji otázku, tak jo, myslím si, že že pokud Paříž by vypadla v osmi finále, tak to může mít určitě vliv na odchod Mbappého v létě. Ale na si ho, kdo větší oboch pustí a to kámo, to... Víš, to je těžko povedať. No jasně, že je to těžký, ale víš, že pokud bude chtít odejít, tak jako... Víš co? To není len tak, že to není vyba Mbappé, víš, to je o Messi. No jasně, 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 je to určitě i o no. Hmm. A Messi jako ne, nebude mít smlouvu, nemusí tu smlouvu prodlužovat, že jo? No nemusí. Bape, je, tu tak je tam jako opcia je? písaná, ale tak to jako to funguje, no. Když pro že Messi no, bude tak... si odísat, oni o s skôr jako kámo. Jo, to, to asi jo, no. Nebo to spíš určitě. Otázka je, jestli to... Messi by chtěl odejít, když tam bude přijde a bude dvakrát v osmi finále. Víte, by pro nějaký byla ostuda, ty vole. No právě. A tak zase v jako... Barceloně, víš, o, o lepší, no, poslední dva roky. No, tam na nic se nehraješ to osmi finále. No, to zase nemůže vypadnout v že on Ale kámo, těž nič moc, víš. A, to toto by mě právě zaujímalo, že ako, keď, keď teda PSG vypadne, že ako sa bude vnímať to Messiho účinkování. Protože, ja to nechcem teraz zase splietať tu moc Ronalda, ale chápeš, Ronaldo byl neúspešný v Juventuse, hmm. lebo sa nevyhrala Liga Majstru, dá sa povedať. Jo. To je asi nějaký hlavný dôvod. No, Kámo, a Messi s čím prichádza do toho PSG? Če on na to do lep, daleko lepšího týmu. Na Messiho nikdy nebude takovej hrot jako na Ronaldo. To, to Ježíš, já ne... vím, vě, ale to jsou podle mě podobné situace. Jsou, vlastně jsou úplně stejný, jenom jako Ronaldo byl v horší, že jo, protože hrál v Juventusu, který jako na to vůbec neměl. Vždyť on tam hrál s Rabiotem a s Remzím. Tady z, no jasné. Uh, Messi, Messi hraje s Neymarem a že jo. Koho tam měl? On tam měl, vole, nejho nejlepší spoluhráč byl Dybala, ty vole. Který je talent od roku 2003, ty vole. No, právě, takže to by mě zajímalo, že a teda přijdeme do toho scénára, že P, že vypadne takže a Messi odíde. tak teda jakože teraz co Messi bylo to úspěšné, bylo to neúspěšné, alebo čo to vlastně Tak Úspěšný to určitě nebude, že jo? Jako liga upřímně vyhrát League 1. Hm. Jo, já vím, jako to bude náš názor, ale že se to, to bude vnímat. obecně ako... kámo, určitě, určitě to bude, ale to se spíš zamete pod koberec. Tohle se zamete pod koberec, jako je to bude takový to, že no, Messi tam byl, ale je to Paříž. Jo. Víš, jakože za mě se to zamete, zamete pod koberec, protože prostě obecně, jako líp se hejtuje Ronaldo než Messi. To je pravda. Takže, takže to si myslím, že se nějak ultra hrotit nebude, zvlášť když tuhle sezonu má fakt velmi dobrou. Takže si nemyslím, že by se to nějak hrotil ten Leoš. Jako, tu minulou sezonu mm. měl fakt hodně špatnou, letos má velmi dobrou sezonu, letos je skvělej, že jo. Ale samozřejmě bude záležet, ta úspěšnost té sezony se bude hodnotit podle toho, jak se mu bude dařit ve vyřazovací části Ligy mistrů. Když, a to může uh, být jeden zápas. No jasně, ale když uh, jakoby dokáže uh, dokáže třeba být klíčový v postupu pro, přes Bayern, tak může být hrdina, že jo? No tak to bude. No právě, právě. Hele, pojďme, pojďme na ten Liverpool. Uh, druhá téma tady, Liverpool-Tottenham. Další velký zápas Premier League. Koukal jsi na ten zápas? Jo, jasné. Yes. A, a co říkáš na Liverpool zase? Prostě zase velký zápas a zase to zvládli. Zvládli to. Mm -hmm. Ubetonovali, alebo ubránili to. Ale kámo, v druhém poločase, Tottenham. Jo, měl tam hodnostní šance. Jo, prejeli to je. Úplně ich prejeli. Akože, mě se trochu tak akože nepozdával to studio alebo ten komentár těch lidí v na Skylinku, iba z toho důvodu, že oni vlastně, nevím, jaký má na to názor ty, ale já jsem se na to tak zamyslel. Oni rozprávali, že, že nechápu, že proč takto ten nám nehrál celý zápas, mm -hmm. že prostě, že kdyby takto hráli jako v druhém polčase, takže by vlastně Liverpool prejeli. Ale to, Takhle to vůbec není. Ale, ale já ja ja vím, to, že to, to funguje. Říká, ale to oni říká si každý vždycky, když je ve studiu a to vůbec se Jo, já jo, ja vím, ale tam išlo hlavně o to, že oni chceli hrát fotbal a věděli ho hrát fotbal. Ale vlastně hmm. 90% velkých zápasů vidíme to ten bránit. Jo. Takže teda otázka, že či fakt oni mají tu kvalitu na to hrát ten kvalitný futbal? Hmm. Alebo to prostě byl taky ten klasický, že Liverpool jde bránit, oni mají čas a dokážou něco vytvořit. Chápeš Já ma? spíš myslím, že to je ta druhá varianta, že kdyby hráli otevřený fotbal, jaký Liverpool přejede. Já si těž myslím. Ale hmm. já jenom tak reagujem, co se studiu rozprávalo, že proč hmm. tak to ten celý zápas. Ale já si myslím, jo to že, prát, že, oni věc to věc že oni to nedokážu, celý zápas. Mm. Určitě, určitě. Mm. A vyzdvihnu bych to píše... co... No, pojď, no pojď. A co, co, píše, asi i budeš reagovat na to, co... Uh, nebo takhle, prostě Timotej teď teďka psal kara do toho Discordu uh, názor na Kulusevského a nevím, jestli to byl toho, ten, koho si chtěl ty vyzdvihnout, tak si říkal. Jo. No, tak, tak klidně prostě můžeš, no, tak povídej. A vlastně Kulusevský, který přišel, ani o to, lebo on přišel do fázy hry, kdy... Spurs jakože, dominovali, takže logicky byl často na lopti a podobně, ale jak tam dával kolmice. Toto bych som chcel vyzvihnout. To, že on dokáže radikálně oplivnit zápas, asi víme, ale on aké dával prihrávky. kam to byl De Bruyne normálně. Jo, jo, Bruce, to to hotový, hotový, co on tam vystrájal. Kulu byl fakt skvělý, no. Ako to teda bez něho a s ním, to je diametrálně odlišné. A s tím, že on dokáže aj skvělo bránit a když Tottenham hrá na breaky tak dokáže prostě dávat ty príhrávky a jednoducho Sony mu to chýba, chýba to i Kaneovi, Richardy jsem to vynaplnil. Hmm. Jednoducho Tottenham aktuálně z velké části stojí na Kulusevským. Je to tak? Je to jejich klíčový hráč? Určitě. Jo. Určitě, jo. A otázka koho ku němu? Hm, potřebuješ typologicky prostě podobného fotbalistu, no. Teď mě taky nikdo nenapadá, ale, ale potřebuješ určitě typologicky podobného fotbalistu, a Tottenham se bez ní prakticky neobejde. A pro ně by bylo ideální, kdyby už v zimě někoho takového sehnali, což bude složitý. Já jsem, číta, já jsem čítal jeden komentár, myslím, že to bylo na mojom videu, kde někdo napsal Depay. Nemyslím si, že to bude fungovat. Jakože nepřijde mi... Ale dospůl by si ho nezobral? Mm, na co, když tam máš Richarda Wilsona? Já vím. Jako víš, kde Ale... by hrál? Já, já, osobně bych tam představil no, by. kreativ, kreativního leváka, víš? Že podle mě náhradu za Sona a Keina tak zvládne sám Richardison za oba dva. Tam za mě není problém. Ale, nebo samozřejmě jako náhradník, že jo. Ale co se týče náhrady za Kula, tak to prostě Richardison nedá tam potřebuješ někoho kreativního a nemyslím si, že Depa je někdo, kdo bude tvořit z pole. Víš, že to si nemyslím. Navíc je to pravák, bylo by to pro něj složitější, to tam matla. Ale my nemusíme uh, náhradu za Kulusevského, lebo my můžeme hrát i takovou variantu, že hrá Kulusevský s tím někým. A posadíš jako Sona, jo? Tak aktuálně Sona netak nemá do, dobrou formu, to je prvá věc. A druhá hmm. věc, že no, nepotřebuješ tam vysloveně cover, lebo jaký najdeš cover za Kulusevského, no, nebude tak kvalitný. Lebo pověsí, je to iba cover. No jasně, že, že, nebude tak kvalitní, ale za, za mě prostě abych bych hledal typologicky podobného hráče, který nebude mít ambici hrát tak moc. Ale stejně bude hrát ranec, že jo? ten fotbalista, který bude za kulu. Protože prostě to nebude hrát ranec zápasu, ať už budou v Lize nebo v Evropské lize, Plus jsou poháry, těch zápasů bude ranec. Viděli jsme, že teďka Kulu zranil a nikdo tam nebyl, že jo? Plus máš pět střídání, takže ty potřebuješ rotovat. Mně by upřímně dávalo větší smysl mít přímou náhradu za Kulusevského, no. Tak pojďme to takto. To tam ktorá... no, dobré, dobré. Já jsem musel ještě doplnit, že která by dokázala teoreticky zárak i na levé straně. Jo, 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 klidně. Samozřejmě to nemusí znamenat tak, že to je fotbalista, který může hrát jenom. Vpravo. Anthony, že hraje iba vpravo. No jasně, no jasně. To ne. Tak no. aspoň takto. To souhlasím, no. Ale tam já bych se ani nebránil, že kdyby hrál prostě Richarlison, Kane, Kulu. Ne, neříkám, že vždycky, ale prostě podle mě úplně v pohodě, Sony nemusí hrát každý zápas, může tam být nikdy Richardson. a já nemám s Richardsonem jako žádný problém na jedný z těchto dvou pozic, ať už na pozici mm. Kane nebo Sona. Ale na pozici Kulu se prostě nemá vůbec to tam nezvládá. Mm. To je pravda. Uh, Jdeme teda dále, alebo ještě něco tolik toho Liverpoolu jo, pojďme. pojďme na ten zápas uh, Chelsea-Arsenal. Uh, Chelsea tak pojď ty. Já se aspoň napijem. OK. Uh, Nigel De Jong. Uh, londýnské derby je za námi, já se neustále snažím přijít na to, jak Chelsea vlastně hraje. Ten tým nemá vůbec žádnou DNA, filozofii, energii ani <laughs> Cením, jak tam vyjmenoval úplně všechno. Ještě, ještě tu. Co to říkal Rodgers vždycky v těch rozhovorech, ty vole? Rogers? Jo, kámo, ten vždycky říkal něco, když... Charakter? Vůl, kurva. Jo, charakter, yes, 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 yes. Už jim chybí jenom charakter, <coughs> byl De Jongovi. Charakter je velká věc, no. Je to tak. Uh, Aubameyang měl v utkání proti Arsenalu 8 doteků s míčem, než byl v 64. minutě vystřídán. Pozápasová reakce Grehema Potra. Hráli jsme proti sebevědomému týmu, který se v tuto chvíli nachází ve skvělé herní formě. Arsenalu patří uznání, ale kluci do toho dali všechno. Během zápasu se dostali do pár dobrých situací, ale ten poslední kousek nám chyběl. Inkasovaný gol je pro nás samozřejmě zklamáním, ale Arsenal si zasloužil vyhrát a my si z průběhu utkání na výsledek příliš nestěžujeme. No, Arteta ze 150 zápasů vyhrál 89 nejvíce ze všech manažerů v historii klubu. To je pičo. Opak, opak toho. ne. <laughs> Jo, jak jede bez Messiho, ty vole. <laughs> Prestáň, no. prestá, <laughs> na to znamená zhučať. Prestáň už. My musíme obmezit joky kámo na Barcelonu, nebo nás zjedí a nás. Teďka to je aktuální, když s ním budeme hrát v Evropské lize. Já, teraz může, ne, že teraz můžeme, hej, že no, že... No, bude sranda. No, každopádně, co se týče toho Arsenalu, hele, mě ten zápas vůbec nebavil ani z jedné strany. Mě, mě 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 mě. Nepřišlo, ani nepřišlo, že by Arsenal odehrál nějak dobrý zápas. Ale v druhém potřebu byly lepší. Jako byly Určitě lepší než Chelsea, ano. ale Chelsea byla úplně jalová, ty se tam úplně motali. Chelsea byla fakt špatná, hodně špatná. A úplně souhlasím s tím De Jongem, sice on tam vyplácoval klasicky všechny fráze DNA, filozofie a energie a víra, uh, ale souhlasím s tím, že já jsem absolutně netučil, netušil, čo, co jako Chelsea hraje. Já jsem v tom neviděl vůbec nic, jako vlastně žádný systém, žádný smysl, já jsem v tom fakt nic neviděl. Já jsem v tom viděl totální zmatek kde prostě vybral pár hráčů a hrajte a snad vyhrajete. Ale fakt jsem v tom neviděl vůbec jako žádný systém toho, že byl tam Auba s Havercem, potom tam byl Sterling Mount, nějak zvláštně se tam motali, jako, že Mount byl něco jako pravý křídlo, nebo Havertz byl něco, no prostě hroz, hrozný zmatek, hrozný zmatek a Chelsea jako Nepotřebujete čas? Určitě to potřebuje čas, to je jasný. To je jasný, jakože já bych neodepisoval potra. Prostě to, pokud podepíšeš potra, tak nemůžeš čekat, že budeš teďka hned všechny ničit. To prostě takhle nejde. Ale kritika na jeho osobu je dost velká jinak. Je, já jsem si přešel komenty, kámo. Ale já to kámo upřímně chápu, protože ty jeho vyjádření jsou fakt tragický. Jo, on má prostě vyjádření průměrného trenéra. Víš, že on... To ře, no, čítám, kruci... takže nevím. No, jako tam, i, to, i tady, co tam, co jsem četl, já víš, že no, kluci podali dobrý výkon, bohužel Arsenal je momentálně výborný. Kurva, vole, manažer Chelsea, ty vole, tak by tě vůbec nemělo zajímat, jestli Arsenal je výborný. Víš, jakože ten vzájemný zápas, podle mě minimálně si musíš vytvořit nějakou šanci, Chelsea si nevytvořila nic. Na obranu Arsenalu nebýt té hrubky u, u rohu, tak to skončí 0-0. Že tam ani Arsenal se nedostal do nějakých extra jako velkých šancí. Já si vzpomínám jednu šanci Gabriela Jezusa, když tam byl tak těsně... Jo, to lo, si pamatuju hlavou, myslím, č, že to bylo. těsná hlavou alebo nohou, hmm. prostě tak to chýbalo mu fakt malinko, no prostě. jo. To mi tak napadne, že to bylo také, že i ty vole, něčo. Hmm. A teraz nevím, či tam ještě něco bylo, opravdu už moc nevím. <coughs> oh, Takéže že vyložené, víš, že... No, a, a že, že... No A, a nie nespomínám také, že... když mám ten Liverpool s očami, tak si představím. Perišič trafil konstrukci brány, Potom tam byla ještě jedna konstrukce, a brány, už nevím, kdo to tráfil, ale chápu, že mám to nějak tak v hlavě, že tam byly nějaké šance, ale zo strany Arsenálu fakt netuším. Ne, za mě tam nic extra nebylo právě, no, takže to už je takovej, jako oproti tomu zápasu Liverpool-Tottenham, jako mnohem horší zápas. Liverpool-Tottenham mě fakt bavil, to byl za mě super zápas. Mm, souhlasím, tak, souhlasím. Takže, takže ten zápas za mě spíš zklamání a rozhodla prostě individuální chyby. Nebo ani vlastně nevím, ko, komu bych to vložně vytkl. Celé prostě... obraně, kam? Jako obran... no, Celé obraně se... i Mendy mu vlastně, protože takhle to nechá proskočit ve v malém vápně. Nevím, kdo brání přední teď tam, to je, to je určitě jako fuck up, no. Takže takže to, to jako stoprocentně, jako bůšit. A... Samozřejmě dáváme Maxičkovi zapravdu, že chýba Rhys a Chilwell. Rozhodně, jakože že zraněně zranění má vzíte. fakt úplně mrzelo. Čiže to samozřejmě dáme za pravdu, že jednoducho Chelsea bez těchto dvou beků je skoro polovičná, dá se povedať. To jo, kámo, no, ale... ale víš, že my jsme m, jakoby kritizovali Liverpool za to, že nespolíhají na to, že Matip a Gomez jsou furt zraněný. Ale upřímně, jako proč Chelsea nepočítá s tím, že Reese James a Chilwell budou zranění, když každý rok jsou zranění? Každý rok. nebo... Tak ale my se Chilwella a za zase milionů, víš? No já vím, ale je tragický. Je fakt hry. no já vím, ale akože, to, že je tragický, neznamená, že vlastně Chelsea s tím nepočítala, že člověk bude zraněný. Jo, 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 ale, do, ale doprava nepřišel nikdo, že jo. Tam hraje Aspiliku je tak, který mu tvé zraně důchod ve Španělsku. No. Ja, ako, s tím souhlasím. Pravá strana hmm. je určitě na účet Chelsea. Ale na stranu kámo nemůžeme kritizovat, lebo ne, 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 ten, ten byl minulý, šel, no. minulý rok výborný v tom Brightoně. Jo, souhlasím, no. Ale v Chelsea hraje fakt hrozně. Jako na, jo, je fakt tragický. Nevím, jestli ho sežralo prostředí, že to prostě nedal psychicky, ale je fakt jako hodně tragický. Fakt jako je... Je, je, Zatělá, ano. je, hrozně špatný, no. Ale za celá Chelsea kámo, že jině hra výrazně. A co my můžeme očekávat jako od levého beka, že... Víš, jakože... Jo, to jo, ale on hrozně ťa, hodí. Ťažko... Svěrem do zádu, kámo. Jo, svém do zádu, jakože hory, to určitě ano, ale Víš, jakože že ťažko vynikne v trápěcom sa týme ľavý back. Já si osobně jo, myslím. Jo, to, to, je jako souhlasím. No. Ale vzadu horí. A keď horíš dozadu, tak už je to potom průser, hej? lebo dopredu no, ťažko káme. vynikneš, lebo nemáš si to s kým náhrad, nedržíte loptu, Přesný. dopredu nevynikneš a dozadu, keď horíš, tak automaticky si nehoří hrač můstva. Jo. jo. je to tak. No. To lebo vpredu nie si a tě nevidno a vzadu horíš, takže yes. situace situácia pre kukureju teda. Je to tak, je to tak, no. Jinak chlapci nám posílají XG, že Arsenal má 2,38. Tak to úplně nevím, mm -hmm. kde nás zbírali. To bylo to také nevím, no. schválně, jak máte, že vypíšete nám nějaké šance, aspoň jako opíšte já jak ja si fakt nespomínám na nějakou takovou šancu okrem toho, že je to si říkal, že wow. Mm -hmm, mm -hmm. Jako taky si vůbec nespomínám. A oni tam možná něco pozbírali, nějaké strely, že násbíralo se to, možný, tu, že tam ale... Ale zase mi to také, že to bylo nejako... Chápeš? Možno to išlo dostat do brány, že to prostě mendy zpracovali iba a XG vyskočilo, ale nepřijde mi to jako nějaká velká šance. Fakt možno se mýlým zápasem sledoval, ale nič mi taky nenaskočí, no. tak nevím. Jo, jo, souhlas, souhlas. No. Je to tak, jak říkáš, kluku. Tak co, jdeme alebo něco tam ještě uh, povenujeme ty? Pojďme poďme asi dál, protože už máme nějakých 50 minut. Uh asi poslední téma tady na YouTube, ten United. Nebo počkej, pojďme jenom tady v rychlosti na tohle bych jenom zareagoval od Pavly se tady s hírou. Jak řekl Tuchel v létě, důvod, proč prohráváme, je, že máme pořád stejný hráče. Tým potřebuje 10 hráčů a z toho pět do základu. Ten tým je brutálně nevyvážený. Jo, to asi neřekl, on řekl jenom, že důvod, proč prohráváme, je, že máme pořád stejný hráče. Ten zbytek už dodával jako Pavly z těch 10 hráčů. Mm. Ale já s tím jako souhlasím, asi 10 je zbytečně moc, jako, ale souhlasím, že ten tým je nevyvážený. Tam máš prostě, jaká je pozice Haverce, to teď teďka nikdo neví. Všichni kritizovali tu z že hraje v útoku, ale kde měl hrát? Měl hrát na, na desítce, kde by seděl, protože tam je výborný mount. Jo, a potom je tam spoustu jako overhype hráčů, jako je Pulišič, Zjech um, no, a podobný. Prostě to jsou hráči, kteří tým... tým... měli v letě odjíst. No, jasně, jasně, přesně tak. No. Takže... Asi ešte nejaké ponuky boli, ACčko nechcelo platiť. Tak ja sa zase ako nečudujem Chelsea, že jednoducho když chceš začať predek a potom ti príde ACčko s ponukou, že No, tu máš hostování s možnou opciou, víš, akože... No, a to je složitý, protože to... prostě v Itálii nejsou prachy, no, to je, to, je, to je prostě náročný, no. No právě. Si nemůže dovolit on... koupit hráče z Premier League, jen tak, no. To jsou další věci, které samozřejmě hrají rolu, hej. Takže... takže, ale ten tým potřebuje posilnit, fakt, jakože, obrana minimálně na papieri vyzerá celkom fajn, aspoň ty stopery, hoci vieme mm. kulibali bali, tiež že extra nehrá, fana zranený, mm. ale ono to aspoň na papieri vyzerá velmi dobré. Je to tak. Ale kámo, ten útok. Sterling sa nejako vytráca brutálnym spôsobom. Havertz úplne mm. akože v prdeli. když sa páčilo, keď komentátor opäť na kanálu uh, kanál sporte povedal, že v dobrej forme hrající, alebo nějak tak to povedal, že yeah. v dobrej forme hrajúci Havertz. Alebo niečo také, ako tu som ty hey, Havertz. Keď som ešte videl fotku, kámo, to byl brutálny joke. Bola fotka také pekárně, alebo nejaká pekáren, alebo McDonald's. A že boli tam naskládané nějaké nejaké tie cestička, alebo niečo prostě, jak se to no. pripravuje, to jedlo. A bylo napísané, že Havertz a kdyby nedal gol vo finále Ligi majstrov. <laughs> že jaká by byla jeho práca. <laughs> víš, prostě jak tam nakladal tej pece prostě to pečivo, je. jakože, mm. vieš, nie je to daleko, že, že, že to tam bude celou dobu stavět, víš, že Ma, Mount, Kante, tam budou stavět a pak přijde Havertz a ukradne to a začne to někomu prodávat. <laughs> víš, jakože dal ten vítězný gol a vlastně, ale tu Ligu mistrů vyhrál on. Jo. Takže tak, no. Okay nebylo špatný. No a poslední téma, co tady máme, tak je United versus Aston Villa. Uh, to počít velko, je to slovensky. Jo, vidím já. Ja. Výsledok hovorí jasně a nikdy neklame. Vo fotbale zase někde to, co si zasloužíte. A dnes jsme nebyli dostatečně dobrý. Musíte vědět čítat hru, mít dobrou organizaci a neinkasovat. Bylo to zbytočné, bylo to zbytočné. A následně jsme nedokázali zůstat kompaktní, nevytvárali jsme uh, súboje, Nevyhrávali sme súboje, sorry. A nedržali sme loptu. Je to pre nás prekážka, ale toto je proces a vím, že nebudeme vždy len stúpať. Prídu aj neúspechy a musíme sa s nimi vedieť vyrovnať. Myslím si, že bola hlúposť neustále hledat Ronalda. Pokúšali sme sa o príliš veľa unáhlených centrov z veľkej vzdialenosti. Snažili sme sa centrovať, aj keď sme nemuseli. Musíte vysínout ten správný okamih. Tak ako to urobil Eriksen v prvom polčase, keď našel Kristiana v priestore na zadnej tyči. Manchester umožní fan odísť na hostování. Aaron Van Bisaka ani zdaleka nepatří mezi oblíbenců Ten Haga. Takže United mu nebude bránit v tom, aby dostal příležitost na hostování. Záujem o něho javí jeho bývalý zamestnatel Cristopelis. Kolik <coughs> to byla boj, to byl boj ty vole, s tím hrdlom. No ale zádaл jsem to. Pojďme na první polovici zápas teda Aston Villa United. Jo, no, to byla absolutní tragédie, kámo, Aston Villa na nás vlítla, totálně nás přejela. Mě oni prostě byli o dvě tempa rychlejší. Úplně. V ale... 15 minut. Úplně. Oni tam prostě běhali. Lindelov klasicky ten prostě odmítá chodit do souboju. On prostě odmítá chodit zase do souboju. Já jsem na něj měl těžký nervy v tom zápase. A nebo minimálně v tom úvodu teda. Já jsem to nedokoukal, na to neměl zase klasicky. Bych se akorát rozčiloval. <laughs> jsem si pak šel hrát FIFU, že jo. Ale... <laughs> no, viděl jsem toho, toho Lindelofa a já, prostě kámo, my pokud uh, nehráme proti týmu, který je úplně jalovej směrem dopředu, do, do, do předu, tak když tam není Varan s uh, Lisandrem, tak je to konec. Kámo, třeba vem si první gol, kde byl, kde byl jako do prdele ten uh, Lindelov. On byl úplně v prdeli. Já ani nevím, kde byl. On s někým zase vystoupil. Protože on toho fotbal vůbec nepřemýšlí, ten týpek. Byl úplně někde mimo a Lisandro to tam za ní zavíral a už to nestihl, protože tam zběhl Bailey, který je rychle jako prase, že jo. Hmm. Ale prostě ví, že když chceš, tak vystoupíš trochu a přidáš to záložníkovi před tebou, ale ty vole, on s tím útočníkem šel pomalu až na půlku vole a nechal mít zase úplně jedno, kde je ten míč. Takže ten, ten první gol je jednoznačně za ním. A, a já jsem klasicky měl na ní nervy, jakože, že tam prohrál o sobě, ale samozřejmě nej to, neprohrálo se kvůli Lindelofovi. Já, to jsme se bavili spolu, že my jsme si volali, že pokud je to 2-0, tak my jsme věděli, že už to neotočíme, že, že United jako dají maximálně jeden gol a že prostě... Mě trošku ten první gol, ten první gol, nebo ten gol před jsem trošku nahypoval, že možno z toho ještě něco vyťažíme. Jo. Ale vlastně oni nás zase zabili hned v úvodě, takže už dali do no, 3 že je konec. Jo. Čiže také správne načasovanie pojem gólov zo strany Aston Villa. Lebo dať je, United úplně, úplně, v úvode je. dva góly a potom to zavrieť, tak si závodou, protože United, úplně. tak by to možno bolo také, že Aston Villa by se aspoň snažil na nejaké breaky alebo niečo, vieš. Že možno by tam United niečo našli hej, mm. alebo že možno by Asmila nepremenila šancu, United by jo. premenili a by se to trošku otočilo, ale jako mm. náhodou oni dali za 10 minut dva góly, tam víš, že je vymadované. tam zatvoríš proti mm. United a i ten gól, čo jsme dali, byla vlastně náhoda. Úplně, úplně random, že jo. Tam Nám... ani jiná šance vlastně, tam... mi tam mal jednu, jednu hlavičku, myslím, tam hla... Ronaldo tam no, měl jednu Roncek, hlavičku. To Roncek, tam byl tam měl jednu a to fakt měl dát, ale no, to je, jako by byla fakt gólovka tohle. A jinak opět nějaká šance mi taká, že... D, d, ten gol od toho show a to, to byla zase střela, on vůbec neumí střílet ten týpek, když to šlo úplně vedle, ta střela zase. Jenom no to byl se teď. To odrazilo. No já vím, on tam odrazil, že to spadlo do brány, ale ty show, trefil bránu naposledy v roce 2008, ty To hra ještě v dorostu jsou sem A, potom asi fakt už nič nějak. Ne, nic, tam, tam, mít. nic nebylo. Tam fakt nic nebylo. A to je, to je prostě i problém toho, že Fandev je úplně vymazaný, že jo, křídla úplně loví. Ron Roncek vlastně kromě té jedné šance taky vůbec nic. Jako, já musím říct, že když na hřišti není Antony, tak je to dost znát. No, když je na hřišti, tak si to možná tolik neuvědomíš, ale jak tam není a běhá tam Elanga, který prostě běhá jak retard, tam a zpátky furt, tak si fakt uvědomíš, jako, jaký je oproti němu ten Antony fotbalista. Tak ale mě se v tomto zápase Elanga asi páčil nejvíc. Jo, ale... Lebo on ale... přišel a to fakt oživil brutálním způsobem. Ale... Lebo čo Já. mě brutálně kámo vadilo, ty hráči byli extrémně statický. Jo, tam jediný tam. rozťahoval šírku, jediný rozťahoval šírku Garnáčo, který má kluk 17 kolko rokov, hej, hra první zápas Premier League. On to rozťahoval, Eriksen mu dával lopty, ale logicky od Garnáča nemůžeme očekávat, že tam teraz bude všetkých motať. Hmm. A tak byl, to jsem povedal, že aspoň dosť viditeľný, hráč pro mě nebyl hmm. ani tak viditelný jako Garnáčo. Ne, Rašel, ale prostě, že, že přišel Elanga a aspoň, aspoň to rozběhal ale, jo, fakt ale tak prosi... ty víš od něj, že to rozběhá ale víš, že nic neudělá ty víš, jo, že on ti ale... to rozběhá ale, jo, ale v tom někoho, kdo dodá tu finální fázi a tam nikdo o tom nebyl ne? to jasné. v tom zápase, kdyby všetci běhli jako Elanga tak věřím tomu, že ten gol padne. víš, že, no, asi jo, asi že jo. my kritizujeme Elangu ale na druhé straně, kámo, kdyby všetci robili aspoň to, co Elanga tak by to uvízalo úplně jinak no, to asi jo, no Protože fakt, jakože, nevím, ten Elanga je specifický hráč. Já vravím, že hmm. nevidím v něm stále nějaký úplně brutální talent, ale kurva tu snahu mu nemůžeme udělat. Jo, upíř. to maká 15 let viacej tak... jako jiní hráči. No, než prakticky kdokoliv. On tam jako jezdí, to jako víc než kdokoliv jiný, určitě. Elanga určitě maká víc než kdokoliv jiný. Tam jako jediný, kdo, tak možná Lisandro Casemiro, ale jinak to prostě Elanga je fakt jezdec. Já, já upřímně asi v tomhle zápase, bych nehrál s tím Fandebekem na desítce. Za mě Fandebek není desítka, nikdy nebyl, nebo respektive byl desítka jeden rok v Ajaxu, když měl na křídle kreativního Zjecha, že jo. Takže za, za mě prostě Fandebek na On je prostě desítka taká hráča, on je taká desítka, která dokáže nějaké góly. No. Lebo dokáže nějakým výberom města, nebo něco. Alebo možno také, také hry, že rýchlo vezmeš loptu, rýchly útok, a on se druhý vlný, alebo chápeš ma. Jo, jo, že jako jde z druhý vlny a zakončuje to jo, ale on je jo. totálně nekreativní. To je prostě osmička. On na desítku je totálně jo. nekreativní ten borec. Nekreativní, nedokáže vlastně nič vymyslet. On posuva hmm. ty lopty a doplných, možno tam nemá ani ten priestor na to zakončeně. Hmm. Hey, že keby hmm. sme hledali tím štýlom, že. Stra, vieš, strašně presujeme a potom nějaký rychlý útok, tak Fandebek tam dokáže dát gól. Ale jako náhle to no, je tým no. štýlom, že hustíme to do toho super, lebo Aston Villa nemusí útočit mm. a hustíme, hustíme, hustíme Fandebek mm. vymazaný. On dokáže najít si nějakou uličku a ťuknu to iba někde. Ale to, že bychom od něho viděli nějakou kolmicu. Ne, Eriksen rozdal z... více kolmic, možná i v tom zápase. No jasně. Fajn. Ale jako mě by se právě v tomhle možná líbilo, kdyby hrál na tý desítce který sice jako ne, že by byl víc kreativní, ale když už tam není Bruno, tak... A by mě stačilo jen vyše vysunout Eriksena? To je taky samozřejmě možnost, nad kterou jsem jako přemýšlel, no. Že Lebo Kasemiro kdyby... rozdával celkom dobré lopty včera, išlo mu směnou dopredu Kasemirovi. A on by podle mě na osmičce, tak fundeback na ty osmičce bude dobrý, jako. On je prostě jenom jalovej na desíce, on je tam prostě to nekreativní, no. Je tam zmatený úplně, neví, co má dělat hmm. vůbec. Iba BH. No, jenom prostě tam běhá. běhá no. Ale na té osmičce teoreticky, buď jako tuhle variantu, ne, že on na osmičce a Eriksen na desítce, anebo Eriksen, tak jak byl, a dát na desítku Rashforda a doprava toho Elangu, no. Mm -hmm. Nevím, ale ve finále to, nevím, jak bych nekritizoval ten Haga za to prostě, to. Podle mě. Zranění je to, prostě, no. No, taky zranění a je prostě přirozený, že nějaký zápas ztratíš, ale jako úplná tragédie, jako Emery nás ale totálně přejel, toto je potřeba říct. Jako ofenziva Watkins, Bailey, a kdo tam byl ten tretí rychlik? Uh, Buendia, myslím. Buendia. Nebo tam ještě jeden hráč? Do Buendia tam byl určitě a nevím, jestli tam nebyl ještě někdo, ale Buendia hrál 100% od začátku. Nevím, jestli tam nebyl ještě někdo, No ale kámo, třeba když jsem viděl toho Baileyho, tak já si říkám, ty vole, když jsem sakra viděl našeho fotbalistu udělat tři hráče. To jsem prostě neviděl. Víš, jakože Antony občas zkusí jeden na jednoho, ale to je jediný. Garnáčo se snaží a to je proto, že mu je 14 a nikdo mu to nezakazuje. Ale jinak to je prostě statický nesebevědomý. Uh, Rushford zase ty vole přehajpený, že že letos je krála Tahoe United a přitom prostě totálně zase nevyrovnaný výkony víš, že, že to, to je, kámo Rašford bude talent do 30 pak ve 30 se řekne, jo no, škoda Mhm. Uh -huh. To je jako můj, můj pohled jako na to, no. že prostě chybí, chybí, tam, chybí tam prostě kvalita nějaká jeden na jednoho hrozně moc. Máme v týmu dva hráče, který to dokážou udělat. To je Antony a Garnáčo, který odehrál jeden zápas v Lize. Jsou dva kluci, kteří jsou schopní obejít hráče. To je extrémně málo. Ale to, ale to... Já to povím jinak možno. Jsou to hráči, kteří si na to trúfají. Kámo mi nevral, že Sančo dokáže zrobit jedna versus jedna. Jasně, že jo, ale já vůbec nechápu, proč to nedělá. Jako Antony, když přišel do United, tak on byl taky jako, já jsem koukal první zápas a říkám, no tak to je šílený, proč ten borec nejde kurva jeden na jednou. to furt vracel do zádu. Já říkám, prosím tě, bože, ať přestane, jenom snad nepřišel do United, aby, aby začal dělat tyhle moresy toho, že dostanu míč a nahraju to do zádu, abych to jenom já neskurvil. Naštěstí to po prvním měsíci, kdy to vracel do zádu, jak retard tak to začal brát na sebe, a, a začal obcházet i protihráče, hráče, ale, ale Rushford je v tomhle úplně jalovej, ten jako vůbec není schopný nikoho obejít, to je druhý depaj. A co se týče Sancha, tak ten prostě je v prdeli se sebevědomím, no. Jako u Sancha reálně vidím velký talent, jenom on, on prostě, mně přijde, že to prostě nezvládl v hlavě. A neříkám, že to ještě nemůže změnit, ale minimálně zatím on to prostě vůbec nezvládl v hlavě. Ale on je reálně talentovaný, on má chvilky, kdy je fakt, kdy je fakt brutální, no. Hmm. ale jsou to prostě jenom chvilky. No. A je hrozně málo produktivní, sakra málo produktivní. Na to, jako prostě... dával bomby v Dortmundě. No jasně, on tam byl extrémně produktivní, že jo. Kámo, já si pamatuju jednu statistiku, že on když odcházel z Dortmundu, hmm. tak suma sumárou v troch rokoch, hmm. on byl v top 5 nejproduktivnějších hráčů na světě. To je neuvěřitelný, že jo. Tam byl, myslím, že Messi, Ronaldo, byl tam, myslím, Salah, byl tam Sancho a niekto tam bol ešte jeden možno Kane alebo niekto ale on bol v top 5 ke, alebo Leva. alebo Leva, hmm. on bol v top 5ke z plus asistencie. Úlet, hmm. No to je no. Zase neviem, možno mu v tom viac vyhovalo. Ja som taky čítal článok, hmm. že ako vlastně unlocknout Sancha, čo nemusí být samozřejmě pravda, ale môže, hmm. že uh, beci krajiny, že potrebuje krajných bekov, aby mu tam vlastně vytvárali více priestoru, protože on nie je nejaký rýchlik. Mm -hmm, a těž mu dať nejakú viac kreatívnu rolu, že uh, nehovorím, že nemá hrať skrídla, ale že vlastne mal by hrať možno viacej v strede. Mm -hmm. Možno ho skúsiť na pravú stranu s tým Dalotom, protože vieme, že on často hral aj v Dortmundě z pravej strany, možno toto by skúšať. On vpravo. Pretože, on hral aj v jeden, jeden hrál viacej vľavo, ale hral, celkovo v Dortmundě hrál hral viacej vpravo. Mm -hmm. hra, jako možno toto skúsiť, lebo on na té pravé straně pamätám si, keď žiadol v tom Dortmunde, mal tam Hakimiho mm -hmm. na svojej strane. Mm -hmm. He, takže možno skúsiť niečo také, že s tím dalo tom, že on bude držet čiaru a on z tej pravej strany môže z nejako do stredu, dávať tam nějaké pasy. Mm. Toto mi napadne, neviem, ale ten Sancho je taký nemastný, neslaný, treba si niečo robiť. určitě, Jako za mě hlavně je úplná blbost, když, když prostě i ten hák vidí, že vlevo je úplně alovej, tak ho tam furt dokola spát a zkusit nic iný. Ten tam je Antonio za 100 miliónov, No jasně no to je druhá věc, no. To je druhá věc, no. Ale to je tak, vle, vlevo máme čtyři hráče a nikdo z nich nehraje dobře, že jo. Nejlepší je Rashford, kámo, suverénně. Jo, nejlepší je Rashford, ale to mluví za vše, když tvůj nejlepší levý křídlo je Rashford, ty vole. Hmm. To prostě víš, že si v píči, že jo. Takže, takže tak, takže United je jako absolutní trápenka, a, ale je to podle mě i nějaký, ne že návrat do reality, ale je podle mě přirozený, že prostě budou United strápen. Budeme ztrácet. Určitě, určitě budou, je to, je to prostě boj o tu top 4, kde prostě ty týmy ztrácí. A bude, nebo spíš je to boj o, o, čtvrtý místo a tam ty týmy prostě ztrácet budou. No. Jenom problém je, že Newcastle je na tom dobře, Tottenham je na tom dobře a Liverpool se podle mě zvedne, takže ten si tam to jedno místo jako taky bude chtít ještě vzít. No. Takže to bude hodně složitý, protože jako skončit před nebude stačit. No. No. Bude to muset být Chelsea a Liverpool. Tak jako nebude muset stačit, skončit před Liverpoolem. A no když se to podarilo. No jasně, a teoreticky prostě můžou skončit před oběma a bude tam Newcastle nakonec, že jo? Takže ono no, to jsem, to, nebude, som, to som vravil, že jako neodpisujeme ten Newcastle, hrají jednu mm. soutěž, kvalitné mužstvo, vyhrávají. Uvidíme, jak Proč ne? Ako to, nebude, že, bude důležitý. Samozřejmě, že bude, máme, máme leden, máme World Cup, veľa věcí, ale jako Boli období, kdy tam bol, skoro byl Sheffield, hej, <coughs> takže no jasně, no. Hm? jo, je to tak je to tak, no um, já ja se mrknu, jestli tady že koho bys koupili na pravého beka, pýta sa Richard jo já ja nějaké jména nemám, přiznám se. já ja jsem jen čítal o možném záujme Frimp o, o frimponga jo, jo, to z řekl, no to je jeden z tých pravých bekov, ktorý aktuálně půjde pozornost, lebo když se pozrieme na těch všetkých pravých bekov, ktorých máme k dispozícii, hmm. tak reálně v této sezóně praví beci si moc formu nevychytali. už pamětám si sezonu, to byla ta minulá, alebo predminulá, kdy si mal problém vybrat, že to byl vlastně nejlepší pravý bec v Premier League, lebo hmm. si tam mal 15 variant, ty vole, a teraz si povíš, hm, hm, koho vlastně, kdo je vlastně nejlepší pravý bec v Premier League? No jasně, no, je to tak, je to tak, no. To se pýtám. Takže, jo, to se ptáš, jo. No, povedz mi, vak, v této sezóně dalšího pravého beka. Já mám dvě jména. Oba jsou Angličania. To už jsem velká prezradil. Jako Jeden je White. Nezraň... Jo, takhle. Jakož, no. A druhý je Trippier. To asi jako sedí, no. Ale, no. Jo, to, to nás tam sedí, je asi. zraněného Jamesa. No, právě Když ten jsem... James jako je zraněný, no, takže to je složitý ho tam nadspat. Víš, jako v City, Stones, ty vole ještě hráč celkom dobře toho pravého backa, Hej, no. ale jakože nie, nie je to pravý back. V United máš dalota, kterého těž musíš radit velmi vysoko, lebo nehráš tak zle, ale víme, že to pohodě, je prostě. No. Že to nie je topka, ale v porovnaní mm. zase s inými backmi, to nie je až taká tragedia. Ne, to ne, jakože dalo hraje v pohodě, je to. Ale na, jak půjdeme do, sveta, no. kámu, jo, ale půjdeme do sveta, jo, ale jak půjdeme do sveta, že tých pravých bekov. Ťažko to je s tými pravými Ale kámo to je, je protože prostě nesledujeme pravidelně sérii A nebo Mores V těch týmech určitě jsou dobrý krajní beci. Nebo i ve Francii. Víš, že nesledujeme prostě nám, nám třeba. Nebo... Jo, jasně, že někdo určitě víš, tam právě a v těch někdo... týmech tam někdo bude. To je stejně jako kdyby se, mě se nebavili o Frimponkovi, tak bychom nevěděli, jakoby, že... nebo tak jeho zrovna jako znám, jo, ale... Taky by mě asi nenapadl takhle jako z hlavy, víš? Jo, ale aspoň yeah, vie, je, že yeah, ide yeah. o to, že aspoň se už dostává nějaké do povedomia, že prostě už je ten širší svět vnímá, že tam hrá někdo dobře. Já ja nevravím, no, že jo. tam nějaký pravý běg nemůže být o Francouzsku dobrý. Já ja nevravím, že nie, Ale minimálně prostě něco o něm ide, že že vie, že v tom týmu je někdo dobrý. Hej, tak yeah. jako si věděl, že já ja nevím, že... Prostě, aj celý kámo. Nehovorím, že úplně, že neúplně všetci, ale kámo, hmm. obecně, když mal coufal tu vynikající cenu yeah, tak se v anglických médiích kámo riešil coufal. To souhlasím, no, to je pravda. Hej, čiže, a byl to v jak iba coufal. Mm -hmm. Ale prostě vedelo sa, že dokonce Gary Neville ho označil, myslím, buď Neville, alebo Kereger ho dali do nejlepších zostavy v sezóny v Premier League. Jo, víš, karelo, že karelo, taky něco mi chýba vůbec od, těch od, od, od tých, tých malých týmů, že nějaký ten hype pick. No. A to bol iba ten, týka, ten free že jo? No například, víš. Před přestupem, já si pamatuju fan jsem mega hypoval před přestupem. Víš, teraz napríklad vieš, že, že Šer z Newcastle, hoci je to stoper, hrá dobré. A ten už je starý. Já vím, že je starý, ale chápu, že víš o něm, a i když z malého týmu, ale prostě víš, že hrá dobře. Tak to víš, že Trippier hraje dobře, že jo? No, přesně tak. tak, tak, tak Trippier je král, kámo. já jsem to vždycky vravel. Jako všichni se do mě směli z Trippiera, kámo, ale prostě je, je, to, je to král, prostě ten Trippier a může rozprávat, že si to chci. Fakt, jakože snáď. dáte zapravdu, já jsem před dvomi rokmi kámo rozprával, že Trippier prostě je v prvé desiatke pravých bekov Dobře, není nejrychlejší kámo, ale vykompenzuje to takými věcami, že fakt Trippier... Prostě jo, Trippier je za mě jako dobrý, jako nikdy nebude prostě nejlepší back svojí generace, že jo, ale je to dobrý Určitě ně, ale je to ale dobrý futbalista. Kdyby kdy byl zdravej James nebo uh, Arnold ve svojí klasické formě, kdy, kdy je vlastně vždycky kromě Letoška, tak prostě by v repre nehrál ani náhodou Trippier. No hrál by, lebo Southgate vždycky preferoval Tripiera. <laughs> Dobře, ale tak Southgate, tak bavíme se, že by tam byl někdo. Jo, jako sedí to bylo to také, že trend byl nejlepší pravý na světě a nehrál v repre, ale vravím, že a právě z toho vznikla nějaká kauza, že Tripier je vlastně slabý, že, lebo nehrá Trend. A nebo na to byla nic nezmysle, lebo Tripier nebyl úplně, že slabý. Jako, že byl o level nižší jako Trend, nevravím, ja. ale kámo, zase, že by až taky bol zlý v té repre, jakože nebyl no nebolo. Jo, jo, jo. A teda se on to ukazuje, samozřejmě. prostě poslední dva roky v něm mě fakt výborně. Nebo Noga Paul, OK, byl zraněný, ale hrál vynikajúco. Pojďme na Hero, lebo moje hrdlo odchádza. Jo, jo a je tam, jo, je tam rok, že přišel zimě. Uh, tak jo, takže děkujem všem lidem, kteří uh, nás poslouchali tady na YouTube. Omluvám se, že to je dneska trošku kratší. Máme nějakou hodinu deset, co to nahráváme, ale oba dva jsme nemocní a už jsem vypil čaj i Cčko tady. A, takže trošku to dneska zkrátíme, nás čeká ještě podcast z Paříží. No a pojedeme teďka ještě další část na Hero Hero, zase nějakých 40 minut až hodinku. Pojedeme ještě na Hero. Takže děkujeme všem, kdo poslouchali až doteď, budeme rádi, když se k nám připojíte na Hero. Hero.co, lomeno fotbal netradičně. A vidíme se s váma zase u nějakého dalšího podcastu. Zatím, ahoj. Ahoj.